Tak to víš, Honzo, tímto logem, který si mi před lety navrhl, tě vítám na tomto videošotu na tvé výstavě. Zní to divně, věď? Ano, v Praze, vernisáž. Díky tvé manželce Jarmilce a Robertovi mohli lidé opět klédnout ta díla, které si ty vytvořil před listopadem 89 v emigraci v Norsku, protože jako Čech si cítil a tímto národem. Proto ta díla, proto ty názvy, proto ty náměty, ale pojďme dovnitř, ale tam se ani nevejdeme. Takže se stojí i na chodbách, ale i na chodbách máš vystavené věci. Výstavu uvede pan František Talián a zahraje a zaspívá nám Bára Štěpánová. Tak paní Bára Štěpánová, vaše rodinná přítelkyně, tak je zde. No a, jak říkám, nemohlo se sem veřejnost vůbec dostat, takže na chodbě stála, ale už na chodbě bylo možno patřit na tvé kresby, na vitriny, na akvarely a na obrazy, plastiky, prostě na všechno to, co dokáží a dokázali teda tvé ruce stvárnit. A co toho je? Pořád něco vidíme nového. Já jsem slyšel, že Jarmilka vyhrabává věci, které my jsme ještě ani neviděli, a ono je to tak. Honzo, ty si toho vytvořil. Ty si toho udělal. Já tě pořád vidím, jak štetec mezi zuby, kreslíš, maluješ, hudba hraje, různá jazz, vážná. Prostě milovník hudby, jazzu a hlavně umělec a člověk s velkým srdce, oddaný, pořád makající, pracující. No a paní Bára už je připravená, odloží skrinku a půjde. Tak to jsou lidská práva, ale co to budu říkat? Každý může na výstavu zajít do Prahy, na Senovážné náměstí, kdy to teprve začalo 27. listopadu 2014. Můžou se jít podívat do třetího patra. Vidíš? Já to řeknu všechno, ale teď už budu poslouchat. Jana Kristoforyho a jeho ženy Jarmilky a jeho syna Roberta. Troufnu si říct, a doufám, že to můžu říct, že jsme byli velice dobrými přáteli. A já bych si dovolila... Bydlíval u nás v podkroví, vodíval terpentínem. A že byl malý, to se ví, občas byl cítit vínem. Rostlivou si trosečníků, ztracených v prostřed vlastní země. V očích, jak v šachtě do světlíku, každý se ztrácel jako ve tmě. Maloval lidi z okolí, všechny jsme dobře znali, jenže když malíř dovolí, pak jsme je nepoznali, pak jsme je poználi. Pane malíři, co vás to vede? Proč chcete malovat jen tváři šedé? Do očí zlost a strach, nenávist se závistí. Pane malíři, to se vám přece vymstí. Pane malíři, ulice reptá, proč chcete malovat, co se jen šeptá, co se jen po straně šeptá. Řekne amen. Malíři často do oken z ulice vletěl kámen.
kdo čeká chválu současníků, ztratí se prostřed vlastní země. Malíče, kdo si na chodníku zmlátil a potom zmizel ve tmě, říkají lidé z okolí, že dostal správnou lekci. Já však, když malíř dovolí, souhlasit s nimi nechci, souhlasit s nimi nechci. Pane malíři, co vás to vede? Proč chcete malovat jen tváře šedé? Do očí zlost a strach, nenávist se závistí. Pane malíři, to se vám přece vymstí. Pane malíři, ulice reptá, proč chcete malovat, co se jen šeptá? Co se jen po straně šeptá, na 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 na. Zamknul se ve svém podkroví, sám se svým terpentínem. Když potom vyšel, to se ví, sám sobě mohl být stínem. Pod paží nesl na provázku portrét tak zvláštně divné krásy. Zmohla jsem se jen na otázku, kdo pak to je, kde žije asi. Vydechl tiše do mrazu větu, jež spát mi nedá. Člověka k svému obrazu v ulicích teprv hledá. Člověka k svému obrazu v ulicích teprv hledá, v ulicích teprv hledá. Na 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 na. No, jak vidíš, Honzo, tak skutečně se to nevešlo, jo, tak jsem něco udělal z chodby, něco zevnitř, no hlavně z ruky, takže jde pak si sem vzít stativ, takže to byl jako reportáž. Jo, to hraje pro Jarmilku, za tebe. Já jsem tobě z lásky ukázala, protože tě ráda mám. Já jsem tobě z lásky ukázala, protože tě ráda mám. Chtěl vidět můj zlatý Honzíčku, jaký šněrování mám. Já jsem tobě z lásky ukázala, protože se nehněvám. Já jsem tobě z lásky ukázala, protože se nehněvám. Ty jsi chtěl vidět můj zlatej Honzíčku, však ty šelmo dobře víš. Já jsem tobě z lásky ukázala, protože to nepovíš. Já jsem tobě z lásky ukázala, protože to nepovíš. A nebo nakreslíš. No, tak vidíš. Takhle zaspívá, jako Jarmilka tobě. Tak teď je teda ta vážná chvíle, kdy může sem přijít někdo. Jo, Honzo, když tak s sebou mluvím. Poslouchej. Něco říct. Já jsem měl říct a Jarmilka mi to potvrdila. Vždy to, Honzo, kdy ty jsi měl první výstavu tady na Dobříši 7. prosince 1958, no když tě pustili z toho kriminálu, že jo, tady na Dobříši, to jsem měl říct. Musím poděkovat paní Kristofory a Robertu Kristofory za půjčení všech těch děl a jemu také za spolupráci na instalaci té výstavy. Pak Kateřině Volkové, kurátorce výstavy. Hlavně však musím poděkovat hlavnímu městu Praze,
které podporuje nejen tu naši výstavní činnost, ale činnost knihovny vůbec. A tato výstava je pro letošní určená na podporu naší knihovny. Ale Honzo, já hlavně poděkuju tobě, že jsi zase tady s námi a že tě cítíme, vidíme a... No. Podívej se, mnoho kamarádů už tam máš, bavíš se s nima a my tam budeme. Tak si popovídáme. Ale ještě bych chtěl nějakou tu výstavu, stačí. Na filmu a tam bych ti to tam nahoru Honzo poslal, tak díky ti, Honzo, a ahoj, páčko. Thank you.